Takže zdravím všechny, vidíte do dalšího dílu tohohle krásného dinosauřího simulátoru a já nevím, jak se jmenuje. Mesozouchy, já se to jmenuje, já nevím, jestli to vůbec správně vyslovuju. Každopádně ještě na začátek bych chtěl poděkovat za neskutečnou podporu u minulého dílu, nečekal jsem, že vás to až tak moc chytne a jsem samozřejmě strašně rád, že vás to baví. Každopádně dneska máme spoustu věcí na práci. Udělali jsme tady už pár ozdob minule, jako samozřejmě nic moc, měli bychom to tady udělat trochu víc. Ale další věc, na kterou já bych dal nejraději prioritu, jednak musíme dodělat tady tuhle celou část, protože to takové neoholené, je to hnus. Ježišmarja, ty jsi tak rost. Aha, to je kus masa, já jsem myslel, že to bylo malý tyrannosaurus. Ježiš, to hrozný, proč jsem to pro vás myslel. Já se cítím hrozně. Ok, ale dneska hlavní část tohohle dílu bych chtěl zkusit vychovat T-Rexe. Chtěl bych mít tady jednoho velkého T-Rexe, který bude taková ta hlavní atrakce. Uděláme mu velkou klec, ale nebudeme jich tam dělat moc. Dáme jenom jedno, aby se navzájem nesežrali. Protože předpokládám, že tahle hra asi. Spíš ty masožravci se tady budou chovat jako masožravci. Takže půjdeme teďka do světa. Půjdeme se podívat, kde můžeme sehnat T-Rexe, protože to je naše nejdůležitější část. A já musím zjistit, jak se T-Rex jmenuje oficiálně, protože já si to nepamatuju. Já si uznám, že až tak moc ty dinosaury jsem nesledoval. Došlo mě další crate, zase jsme něco prozkoumali, tak se ještě podívám, co moji průzkumníci našli. Velký hovno, krása. Jo, tady tohle vypadá jak T-Rex, ale nejsem schopen zjistit. Ok, Taubosaurus to není. Jo, těch dinosaurů je tady strašně moc. Oh, tohle bych chtěl taky. Stegosaura bych strašně chtěl mít. Tyrannosaurus, mám ho! Našel jsem ho, konečně, tady je. Já jsem myslel, že měl nějaký skrytý název, ale jmenuje se tady normálně. Dobrá, každopádně co budeme chtít. A si dáme tu rare, kde prozkoumáme celou věc. Mimochodem, podívám se ještě na tu kampaň. Máme dinosaura, mimochodem, T-Rexe. Podívám se potom na ten kampaňový mod, kde bychom vyloženě mohli si vydělávat i peníze. Pro teďka samozřejmě zůstaneme ještě tady, protože si nejsem jistý, jestli ta kampaně ještě až tak dobře dořešená, co jsem se díval, protože tahle hra je celkem mladá. Ale wow, what? 209 lidí? Co? Kde se to objevilo? Jako já si samozřejmě vůbec nestěžuju. Pojďte sem, dejte mi svoje penízky, ještě tak out potřebuju, ale na krmení a musím ještě ten parkovač tady rozjet. Já jsem se furt díval, já nejsem schopen rozjet ten parkovač tady. Já fakt nevím, co s tím mám dělat. Okay, každopádně parkovač teďka není moje hlavní atrakce. Moje hlavní atrakce bude teďka ten Tyrannosaurus Rex. Dáme ho někam úplně bokem. Možná bychom mohli udělat takovou krásnou cestičku tady, ale nejspíš jo, někde. Tady tohle bude takový krásný park, takže bychom nejspíš mohli udělat to tak. A tady by mohl být T-Rex. Tady by mohl mít obří klec, jako fakt doslova, uděláme mu fakt gigantickou klec. Oh shit, tak tohle je blbý, že to je tak napůl. A to nevadí, tady dáme zase všude ty lavičky, aby se mohli i na něho dívat. Tak, a takhle bychom mohli udělat takový obří prostor pro našeho T-Rexe, aby mohl samozřejmě tady krásně pobíhat a mohl si užívat svůj krásný život. Předem kecat, tohle je nejspíš jediný život, který on prožije. Že jsme mohli tady udělat nějak elegantně ten vstup, nebo spíš tu budovu, kterou mu tam teďka plcneme. Protože tady tohle je celkem hnusný, že? Já se to uvědomuju. Takovouhle krásnou bránu mu tady dáme. Já nevím, jestli tady vůbec nějaký jiný typ zdi. Já mám, že zatím tohle je úplně všechno, co tady máme v téhle hře. Jo, takhle bychom to mohli dát. Hej, tady to nesedí úplně tak, jak by mělo. Jo, jasně, že to musíme bohužel dát z těchto stran. Oh, tady bychom mohli udělat tu střechu, že? Počkat, akorát nevím, jak to bude tady sedět. No to tady nesedí. Ok, a co takhle? Takhle by to mohlo taky sedět, že? Dobrá, takovou krásnou kostičku tady uděláme z toho. Ach, jako není to úplně nejhezčí, tak to je trochu buguje, ale to nevadí. Jako není to nejhezčí, ale zase není to nejhnusnější, mohlo by to být horší. Když změníme ještě trochu ten den. Já teďka momentálně by mě spíš vyhovoval den, přesně tak, aby tady pěkně zářilo sluníčko. Ty dinosauři. Ty dinosauři se vůbec nemůžou se mnou vyspadat, jim tady furt prohazuju ten den. Ach jo, oni se nemají ani hlavně kam schovat. Uděláme jim nějakou jeskyni, to bychom mohli. Uděláme tady fakt velkou jeskyni pro toho T-Rexe. Jako asi nevím, jestli bude tu jeskyni využívat, ale bylo by to krutý, kdyby do ní potom třeba zalezl. Takhle bychom to mohli udělat. Takhle bude vchod do té jeskyně. Já potřebujeme fakt nějaký velký šutry tady. To jsem zvědav, jak tohle dopadne. Tohle je takový experiment ode mě. Trochu se bojím, co ze mě vyplivne se teďka. OK, zatím to vypadá nějak takhle, abych vám to ukázal, ale já zatím nevím, jak moc vysoký to bude potřeba udělat, jelikož co jsem tak nějak pochopil, tak nevím, jak vysoký bude náš T-Rex, takže teďka zkusíme ještě tady vylíhnout T-Rexe, takže co je tady tohle za hečery, tohle není ono, tohle je ono, tohle je ono. Ok, ještě ho tady musíme najít v tom listu, snad teda tady bude, já pevně v to doufám. Je tady, za 6,5k, tak jo, koupíme si jedno. Ok, tak jo, ještě teď je to čekání 10%, už máme 10%, já se tak strašně těším. Zatímco se tady bude líhnout, tak ještě doděláme tuhle jeskyni, aby to vypadalo víc jako jeskyně. Už. Ježiš, tak tady je fakt ultimátně roztomilej. Tohle je nejroztomilejší dinosaurus, který jsem v životě viděl. Podívejte, tak má takový ty malý pacičky ještě. Kam zmizel? Ne, moje lásko. Kde seš? Ježišmarja, já jsem s tím hýbnul, já jsem takový kokot. Teda pardon, já nebudu mluvit prostě, ale kde je? On totiž ještě nebyl dodělaný, on ještě nebyl hotový, on nebyl ready. Ok, tak jo, uděláme dalšího, mě to nevadí. Pojďme udělat ještě jednoho. Ok, jo, nemáme žádného dinosaura, protože jak on, jelikož on se ještě nevylíhnul, on byl v tom procesu toho líhnutí, jak jsme ho vzali. A jak jsem s tím hýbnul, tak ono se to nějak resetovalo. Protože bychom mohli ještě nějak zakomponovat ten travičko i do těch vrchních pater, jestli to bude vypadat dobře. Já nevím, co z tohohle vypadne, trochu se toho bojím. Ale uvidíme, nějak to tady ještě zkusíme nakombinovat, aby to bylo takové trochu více zarostlé. Opravdu chci, aby můj krásný nový dinosaurus tady cítil jako doma. Jsem myslel, že tohle je přirozená džungle, přirozená jeskyně hlavně. To nevím teda, jestli si bude myslet, jestli tohle sežere a bude to brát jako přirozenou jeskyni, tak jako všechno je možné. Nějakou palmičku sem ještě hodíme. Super, já si myslím, že tady tohle stačí. Už jsi to snažil! Ježíš, podívej, ukaž ty tlapičky ještě jednou. Ježíš, tak to je krásné. Líbí se mu jeskyně, počkat. Jestli se mu nelíbí jeskyně, tak to nevadí. Počkat, já ho tam vyloženě přivedu, protože já vím, že já tady můžu ty dinosaury ovládat. OK, jak je? On je celkem šťastný, to jsem rád. Chceš něco dobrýho na jídlo? Nic nebude, dokud nevyrosteš, tak pojď. Ježíš, on je celkem pomalej, že? Ty, a tak ty budeš svalna, tady líbí se ti tady ta jeskyně, že jo? Líbí se ti. Doufám, že se ti líbí. Dobrá, každopádně asi budeme dál. Ještě podíváme, jak se. Jo, zatím všichni jsou celkem v happy stavu. Já počkám, než vyroste. A podle toho, jak bude potom vysoký, tak dodělám tu jeskyni. Asi nejspíš nebude vyšší než tady tohle, ale pro jistotu. Já bych byl fakt smutný, kdybych to celé musel potom mazat, protože to je spousta práce. Vy ani nevíte, jak ta jeskyně žere čas. Opravdu ani netušíte. Dobrá, každopádně půjdeme teďka zpátky do stavení, protože je tady ještě spoustu chodníků, který musíme dodělat. Tady to krásně vyšlo. Podívejte na to. Tohle nevyšlo. Dobrá, to vůbec ničemu nevadí. Dáme to takhle. Super, a tady bych to nejspíš nějak zazdil. Dáme tam asi nejspíš jako nějakou umělou džungli. Budeme dělat, že to je nepoužitelný, že to zarostlý, protože tam chci, aby ten dinosaurus měl klid. Já chci tady vzadu, aby reálně se nebál, jako. OK, nějak tak je to dodělaný. Ještě teda bych to mohl dělat trochu výš ty šutry, ale z téhle strany to myslím, že vypadá celkem v pohodě. A dáme tady samozřejmě nějakou krásnou cestičku vedle toho, aby se neřeklo, že tady vůbec nic není. A tady bude takový chill out place. Dáme tady, víte co, dáme tady takhle, jo, přesně tak. Dáme tady takhle pár takových výňatků, aby se tam lidi mohli podívat, a vedle toho bych vždycky dal buď asi nějaký lavičky bychom tam mohli dát a... Už si vyrostl, no už celkem rosteš, kamaráde, to je velice dobré, to si vůbec nestěžuju. Mohli bychom to tady trochu i vyzdobit, že? Já mám pocit, že to tady nemá vůbec vyzdobený. Akorát nevím teďka vůbec, čím bych měl začít. Mně přijde, že tady těch věcí, jako vím, že tady neustále přidávají věci do téhle hry, jelikož tahle hra je fakt pár dní stará, ale na začátek je čas, abychom ho nakrmili. To je úplně první věc. Tak pojď, kamaráde, jak už se potom brnul, jak hned na začátek zaostřil, že tam něco je, jeho očko zaostřilo. OK, tady bychom mohli dát ještě tak nějaký osvětlení pěkný, aby to lidi aj viděli. Já chci, aby ta jeskyně byla trochu nasvětlená. Jo, super, ale jak říkám, jenom venek jeskyně, vnitřek jeskyně nebude. OK. Papa, no to je krása, tak se napapkej, musíš být silný, kamaráde. Ten rozhlas tady, já jsem si toho teďka všiml, že tady stále ještě je. Tady bychom mohli taky něco dát, že? Já říkám, že bychom to takhle tady osvětlili, a zase nechci, aby to bylo až tak hnusný. Dobrá, tady zatím všichni vypadají celkem spokojeně, jsem rád, že se jim daří, jo, tady vždycky chodíš rád k tomuhle. Dobrá, to je v pořádku, jak se vůbec daří těmhle, já si vůbec těmhle se nevěnuju. Okay, vypadá, že taky si moc nestěžují na svůj život, musíme jim to tam trochu ozdobit. A i tomu T-Rexovi teďka to musíme ozdobit, já jsem zatím udělal tu džungli vedle něj, ale ještě čas, aby jsme tady mu něco přidali. Já vím, že ty výzdoby až tak moc nedělají, ale já chci, aby ten park i vypadal, když už tady budou. Tady bychom mimochodem mohli dát další jídelní stoly, ještě předtím, než teda se vrhnu na T-Rexe, tak sem dáme takhle 3 stolečky, aby tam ty lidi chodili jíst, a mám pocit, že by tam mohli jíst. Pojďte, yes, už si tam chodí sedat. To je krása. A sem dáme takhle mezi ně krásně symetricky 2 stromečky. Z tohle budu chtít udělat spíš takový jako přírodní park. Nebudeme tady až tak spát všude ty betony. Dobrý, myslím si, že už to tady i trochu vypadá ke světu. Přičemž tady dáme ještě trochu víc trávy, ale já zase nechci to přehnat. Já nevím, necháme to tak, já už do toho nebudu moc hrabat. I když víte co, já tady tohle oddělám, tady to, ono to tam nesedí, ono to vypadá potom až moc uměle daný. Že je to takhle pěkně tady vysekaný všude, aby to působilo, tak podle mě to bude lepší. Sedí se ti dobře mimochodem? Ježišmarja. OK, těch lidí tady úplně, že si všímáte, jako oni vypadají hodně podobně, někteří z nich. To je vtipný. Dobrá, půjdeme sem dát ještě jednu lavičku. Tady dáme ale nějakou jinou. Já tady furt dávám ty stejný. Třeba co tady tohle, nebo ukažte, jak vypadá tady táhle. Ale taky není špatná. Dáme tady tohle, aby se mohli takhle podívat pěkně na svého oblíbeného dinosaura. Když se vůbec tady tohle, wow, jo, to je ten helipad, ten bychom tady taky mohli někam dát. Nevím, teďka jestli bude úplně důležitečný, ale pro ty VIPčka, když sem potom přijdou, tak se samozřejmě nenudí, že tady mu mají pohodlný přístup do našeho zábavného parku. Dobrá, tady by ta lavička mohla být, ale co dál tady uděláme? Mohli jsme tady udělat ještě jednu cestu, že? Ale by to chtělo ty cesty fakt udělat úplně všude, kde to jde. A tady ještě musíme zase vymyslet tenhle areál, co tady dáme. Nejspíš by zase nějakou sochu tam můžeme dát. Nebo tam nemusíme dávat vůbec nic. Uvidíme, ale zase, aby to bylo pěkně tady osvětlené. Dáme tady ještě samozřejmě nějaký palmičky. A dáme sem hlavně nějaké to osvětlení. OK, to by bylo. A kukaš T-Rexe. T-Rex je už wow, tak jo kamaráde, ty jsi hodně velký. Ty jsi hodně velký. Já jsem si myslel, že to asi bude potřeba. Já ještě chvilku počkám, jestli nevyroste. Myslím si, že ale už tohle je jeho finální forma, jo, ale tak tenhle je hodně velký. Mě by zajímalo, co se stane. Může tam prorazit? Ne, nemůže. Wow! OK, ukaž. Udělej nějaký show, draku. Udělej nějakou show. OK, dobrá, půjdeme zpátky, nejspíš má hlad, že? Tohle bude muset krmit trochu častěji. Wow, trochu lagy, dobrá, ale myslím si, že tohle asi stačí jako výškově. Takže můžeme pomalu jistě začít stavět ten vršek. A mě napadlo, že bychom ten vršek udělali z těch plochých šutrů. Všiml jsem si, že jich tady pár je. 230 lidí to tady máme mimochodem, to je taky celkem fajn, tak jo. Co dáme teďka za noc, jo? Tady, tohle je asi největší noc, co tady můžeme mít. Wow, no, nevypadá to zle, je tam hodně bílé barvy všude, je hodně bílého osvětlení, ale vedle toho si myslím, že to v klidu, tady tohle je hodně osvětlený. A tahle část je má být osvětlená, tady to je takový ten chill out play pro všechny ty lidi, že se tady sejdou. Možná bychom se mohli dát, jakože tady fakt hodně lidí, tak víc ještě jídelník stolu. Třeba tady bychom ještě mohli udělat takový jako kdyby místo, kam lidi budou chodit jíst. Můžeme tady udělat ještě další parkovač, že můžeme tady dát i různé barvy. OK, kam ho můžeme dát? Já vůbec nevím. A no sem, takhle na roh. Já nevím, jak tam mám někoho zaměstnat, že tomu uvažuju. Já přemýšlím o tom, jestli to zase není napojený. A jo, jasně, tady mě to říká, že to nejde napojit. Chce někdo hot dog? Chce někdo jídlo? Ne, OK, dobře, nemusíte jíst, je to jedno. Kupujte si u mě vůbec. Že by první? Tak nic, já jsem se už myslel, že tam budou nějaký fronty. Ach jo, tady aj takhle, to jsme mohli udělat, nějaký malý plot, když vyhlídneme si nějakého skvání, vyhlídneme si nějakého malého dinosaura a dáme tady jenom ten pidí plot. Jsem zvědav, jak by to dopadlo potom. OK, tady dáme takový centrální velký šutr, který tohle bude celé nějak tak jako zvýrazňovat tady tohle místo. OK, tohle bychom měli a teď tady dáme ty stoly konečně, kde pak jsou. Jo, tady jsou a dáme 4. Myslím, že sem vlezou se rád, jo, jsem se vlezl úplně v klidu, 4 stoly, tak. A tady mezi ně bychom ještě mohli dát buď nějakou kytičku, jo, já vím, co tam přesně, tohle tam přesně vejde. To je krása, již možná je to moc velký, že? Víte co, počkat, stop, dáme tam strom, to možná bude lepší. Dáme tam strom a když tak, jo, nějaký ty porosty. Dobrá. Tohle bychom měli a to stejné bychom mohli udělat i na druhé straně. Tam možná bude i dokonce víc místa pro to. Bo já jsem to dal do prostřed, že? Takže by to mělo sedět. Není to úplně symetrický, já se to uvědomuju. OK, zkusíme tady tohle udělat symetričtější. Tak, snad je to akorát symetrické. Možná jsem se trochu seknul, ale to snad přežijete. OK, já sem dáme ještě jeden stromeček. Tak, mohli bychom se možná u tohohle, víte co? Tam takhle maličký šutr tady, uděláme to trochu jinak. A dáme vedle toho, to bychom mohli, tohle tam dáme na 100% tady, ale to bychom měli dát i na druhou stranu, dáme tam takhle, bychom mohli dát, jo, kam to dáme, tady to vůbec nikam nevejde, že? Jako můžeme to dát takhle do toho listí, no to asi ničemu nevadí. OK, a sem dáme ještě, tak, tohle by měla, ne, tohle je moc velký, tohle pryč. Já vím, že řeším už teďka moc velký blbosti a detaily, tak, takhle to bude přesně dokonale. OK, tady tohle vypadá fakt hrozně ten parkovač, možná bychom tady mohli dát ještě nějaké šutry, abychom to trochu aspoň zakryli. Já vím, že ty šutry dávám všude, ale tady musíte uznat, že tady tohle je fakt otřesný. Dobrá, tady tohle bychom měli, takže teďka ještě bychom tady mohli dodělat nějaké lavičky. Mám tady dát, já zkusím tentokrát tady dát ty velký zase opět. Mně se ty velký asi líbí nejvíc a přijde mi, že tady do tohohle prostoru sednou je nejlépe. OK. A mezi to dáme samozřejmě nějaké ty stromy. Já přemýšlím, jaký stromy jsme tady mohli dát. Mohli jsme tady buď dát palmy, nebo tyhle. Máme tady tyhle tentokrát. OK, jak si tady sednout? A byl se sednete na tuhle stranu. Chodí vůbec si sednou někdo do té lavičky? Nechodí, jak to? Nikdo tam nechce sedět? To je dobrý, jak tady normálně chodí sedět ty lidi. To je krása a jdou se dívat na svoje dinosaury, který tam nejspíš teďka spinkají. Ne, nespinkají, normálně tam žijou svůj život, to je krása. Tohle je taky celkem takový prázdný místo, sem dáme taky něco. Tak, teďka už je to krásně zaplněné. Nádhera, teďka už to máme i celé dodělané, je to pěkně osvětlené. Myslím si, že už ten areál se trochu začíná nějak dávat dokupy. Já vám moc nemůžu ukázat, jak to celé vypadá. Dáme tady pěkně intro, takhle přijdete do mého parku. Jo, tady hned první věc, co na vás vybavne, je tady tenhle parkovač. A ne, burgery jsou tady burgery, bacha na to. OK, samozřejmě jak půjdeme dál, tak tady máme krásný místo, máme tady sochu, máme tady samozřejmě stoly, aby se mohli najít. A teď to bude takový food court, můžeme tady tohle nazvat. Řekněme, že tady tohle bude food court, tady tohle bude taky zase opět krásně osvětlené. Máme tady 4 stoly z obou stran, kam chodí lidi spolu trávit svůj milovaný čas. Přes zjistí, že tady tohle je nejkrásnější místo na světě, kam jinam by sakra chtěl jít. Tenhle dinosaurus mimochodem stál tady. Možná bychom měl z toho vyndat, že? Já ho tam ještě chvilku nechám. Necháme ho tam, protože mě je fakt líto. Tady je taková pídí džungle přirozená. Tady můžeme sem taky dát něco. Víte co? Sem rovnou dáme nějaké ty lavičky a můžeme sem dát zase opět ty největší, protože ty největší mě přijdou, že tady. Aha, ty tady moc nesedí, že? Možná ty lavičky bychom se mohli dát. Krajem mám pocit, že když ty lavičky jsou otevřený nebo jsou směrem k té džungli, tak si na ně nikdo nechodí sedat. Takže dáme je teďka opět naopak. Přestože bych raději viděl, kdyby ty lidi se dívali na přírodu, místo toho, aby se dívali na podělaný odpadkový koš. A tak fajn, já to beru. Co s tím mám dělat, jako moc s tím nemůžu stejně udělat. Jo, to bychom mohli, že? Tady takhle dáme různý světílka do té džungle, aby to pěkně osvětlilo. Tohle vypadá moc pěkně. Tady dáme takhle dva stoly. Víte proč? Protože tady budou lidi třeba, když budou mít něco, chcou si tady třeba něco sníst. Jo, tady si můžou pročíst i samozřejmě ty tabulky, které tady budou. A jednu věc, kterou bychom tady na 100% mohli dát, je nějaký světlo, co vy na to. Co tady tohle? Ono nevypadá vůbec špatně, kam to dáme? Co třeba takhle vyloženě za ně, že jsme to dali, ale zakryjeme to něčím. Dáme tam nějakou přírodu tam dáme, aby to nevypadalo až tak odhaleně. Tak, to je ono. Tak tady samozřejmě dáme taky ten odpadkový koš. A myslím si, že tahle oblast je plus minus dodělaná. Máme tady lampičky, máme tady úplně všechno, co by tady mělo být. Možná ještě teda, když tady máme ještě tu jednu část, abyste neříkali, tak sem dáme ještě taky ten stůl. Když sem plácneme plcnem taky jeden ten hologram, my jsme mohli dát taky další, že? A tady to i dokonce sedí. Tady si myslím, že tady to bylo celkem fajn ho dát. Jo, a tady po levé straně, přesně tak, sem dáme takhle tu tabulku. A co dělá vůbec tady tohle? Jo, to bychom taky mohli, že? Takovou nějakou reklamu sem dát. Ne, to je blbý. To bude vyloženě zakrývat ten výhled, to se mi nelíbí. Koš sem dáme. Tak, nějaký masíčko bychom tady mohli dát. Jako on tady má ještě maso. Já nechápu, proč nechce vylíst, on se nějak urazil na nás. Se tady nějak urazil, kamarád. Už pak se zurazil. Tak smůla, no, tak se urazil. Dobrá, tady doděláme ještě tady tuhle část, protože mi přijde, že tady je strašně málo trávy a obecně myslím si, že bych lavičky neměl dávat úplně všude, ať se nám to tady zbytečně neopakuje. Tak zkusím tady aspoň kapku hodit tu originalitu. To zní fakt divně, já vím. Myslím, že něco uvidí přes ty keře, když o tom teďka tak uvažuju. Snad jo. Já budu pevně v tom doufat. Tohle tady nedělám jen tak, že opravdu to bude krásné a opravdu se to lidem bude líbit. Budou to pěkně vychvalovat. Ještě takhle kytičky jsme udělali tady podélně. A jo, tohle nevypadá vůbec špatně. Podívejte, to je dobrý ještě, jak je tady ten T-Rex, který by mohl vylíst. OK, kamaráde, víš co, už mě došla nálada. OK, nebudeme kamarádi, jestli prostě nebudeš chtít ven. Oh shit, dostanu se vůbec ven s tadyma? Já jsem o tom zabugoval, že? Nebo ne, já nevidím teďka vůbec přes něj. Ježišmarja. OK, dobrý. Jo, vylezl. Ty, ono, ty seš velký. Pojď se ukázat tady lidem, sakra. Pojď se trochu ukázat a pojď. Jo, pěkně, zařvi, udělej, ukáž jim, jaký seš tygr. Dobrý, no, tak teď už seš venku. Tady si myslím, že už bys mohl dělat i něco třeba užitečného se svým životem, nemusíš furt zakysle jenom doma u počítače, sakra. A tenhle park si myslím, že už se trochu vyvinul. Myslím si, že dneska jsme tady udělali celkem velký kus práce. Hlavně tady tahle část se mi líbí. Já ani nevím proč. Třeba obecně tady tahle ulička mi přijde pěkná, hlavně jak tady ty lidi tráví svůj čas, jak se jdou podívat na tu tabulku. Tady jsme dali i ty hologramy, aby viděli samozřejmě, o co tady jde, ale myslím si, že když všichni uvidí velkého T-Rexe, tak asi pochopí, že jde o T-Rexe. A ještě tady tohle bychom mohli udělat, ale na to se vrhneme až příště. Takže bych vám ještě chtěl poděkovat, že jste se na tenhle díl dívali, jestli se vám líbil, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, budu z toho moc vážit. Ale ještě díky, že jste vydrželi do konce a budu se opět na vás těšit dalšího videa. Tady zatím čau!